Jsme moc rádi, že jste se soutěže zúčastnili a vás vlastně dnes jsme pozvali na vyhlášení výsledků. Vy nevíte ještě, v jakém pořadí jste se umístili, takže to je ještě takové malé překvapení. A asi se pustíme do mladší kategorie? Asi se pustíme. Tak? Pustíme se do mladší kategorie. Je tady mladší kategorie. Všichni jsou tady. Třetí místo v kategorii pohádka. Sofie Gebauerová s pohádkou Tajemství řeky Perly. Sofie, a tak gratuluji ještě jednou. A tady máš poukázku potom, kterou stačí potom přinést. Ano. A já ti taky gratuluju. Tak veliký potlesk ještě jednou. Druhé místo v kategorii pohádka obsadila Nataša Holušová. Natálie Holušová s pohádkou Skřípci v divadle. Gratuluju. Já ti gratuluju. Ty získáváš poukázku na noc s Andrzenem, kterou to možná víte, pravidelně u nás v divadle děláme, nocujeme v divadle a máme krásný program. Ještě jednou moc gratuluju. Tak. Kdo tedy získá první místo? To je napětí. Pohádka získává Izabel Václavíková s pohádkou Kouzelné divadlo. Ano, já ti taky ještě předám poukázku na dvě vstupenky pohádky o bídném havíři, což je úplná novinka v divadle 12. Třetí místo v kategorii povídka obsadil Radek Večeřa s povídkou I herec musí být živ. Děkuji. I za paní Andělku Benešovou. Tak Radku, já taky předávám, je to taky poukázka na workshop. Děkuji. Druhé místo v kategorii povídka získává Andrea Hubková s povídkou Balada o nepřizpůsobivém sedadle. Já ti moc gratuluju. Ano, gratulujeme. První místo v kategorii povídka Zuzana Smrčková za povídku za zavřenými dveřmi. Tak, veliký potlesk. Gratuluju moc. Já taky gratuluju. Já taky gratuluju. A předávám zde poukázku na dvě vstupenky na jakoukoliv inscenaci podle vlastního výběru, samozřejmě v našem Národním divadle Moravskoslezském.